Než na Filipínách existovala města, silnice nebo hranice, byly tyto ostrovy již po tisíce kilometrů oceánu izolovány od zbytku planety. A právě v této izolaci začala evoluce vytvářet tvory, kteří se nevyskytují nikde jinde na Zemi. Orel schopný lovit opice mezi stromy neuvěřitelnou rychlostí. Primát s očima tak velkýma, že váží více než jeho mozek. Ještěři, kteří létají, ryby, které se rozhodly opustit vodu. Netopýři s křídly většími než někteří lidé. Predátoři, kteří přežívají již od doby před vyhynutím dinosaurů. Je to výsledek milionů let izolace, evolučního tlaku a extrémního přizpůsobení v jednom z nejrozmanitějších souostroví na planetě. V tomto dokumentu vám představíme nejpozoruhodnější zvířata Filipín. Tvory, které evoluce vytvořila bez toho, aby jejich model zopakovala kdekoliv jinde na planetě a kteří mizí dříve, než je svět vůbec stačí poznat. Nad korunami pralesů Mindanao, ve výškách, kde se mraky zachytávají o vrcholky nejvyšších stromů, žije predátor, kterému Filipínci po staletí říkají Haribon. Král ptáků. Jeho vědecké jméno je Pithecophaga jefferyi a když ho první západní ornitologové na konci 19. století popsali, trvalo roky, než ho správně zařadili, protože nezapadal do žádné známé kategorie dravých ptáků. Rozpětí křídel přesahuje 2 metry. Hmotnost může dosáhnout 8 kilogramů, ale to, čeho si oko všimne jako prvního, není velikost, nýbrž hlava. Obličejový disk z hnědého a krémového peří, který obklopuje oči s hustotou připomínající brnění, a hřeben dlouhých per, který se při lovu vstyčuje a dává lebce siluetu, jež působí, jako by byla navržena k zastrašení ještě předtím, než zvíře vůbec něco udělá. Loví uvnitř korun stromů, mezi stromy, nikoli nad nimi. Pronásleduje opice, letuchy a velké ještěry, když skáče z větve na větev rychlostí, kterou vysokorychlostní kamery dokázaly zaznamenat jen s obtížemi. K takovému způsobu lovu potřebuje hustý, souvislý les bez mítin. Les, o který Filipíny za méně než 1 století přišly z 82% jeho původní rozlohy. Právě rozmnožovací cyklus činí tento druh jedním z nejzranitelnějších na planetě, bez ohledu na jeho velikost. Jeden pár vychovává jediné mládě každé 2 roky. Mladý jedinec zůstává se svými rodiči až 17 měsíců. Pokud pár přijde kvůli odlesňování o své teritorium, neexistuje žádný biologický mechanismus, který by tuto ztrátu vyrovnal urychlením rozmnožování. Ve volné přírodě zůstává přibližně 800 jedinců. Každý ztracený dospělý jedinec schopný rozmnožování představuje část druhu, která se už neobnoví. Od roku 1995 je národním symbolem Filipín. Jeho obraz se objevuje na bankovkách, známkách i v kampaních národní identity. Mezitím se plocha původního lesa, ve kterém může přežít, stále zmenšuje. Jak dlouho může druh přetrvávat mezi papírovou měnou a motorovou pilou, je otázka, na kterou Filipíny stále neodpověděly. V nočních lesích ostrovů Bohol, Samar a Leyte žije zvíře, které váží mezi 100 a 150 gramy a má největší oči v poměru k tělu ze všech známých savců na Zemi. Každá oční bulva měří přibližně 16 mm v průměru. Jeho celá lebka není o mnoho větší. Tyto 2 oči dohromady váží více než jeho mozek. Jeho vědecké jméno je Carlito sirichta. Je endemitem Filipín. Je zcela noční. A evoluce ho vybavila anatomickým řešením, které žádný jiný primát nevyvinul. Jeho oči jsou tak velké, že se nevejdou do pohyblivých očních důlků. Jsou pevně usazené v lebce jako 2 reflektory zapíchnuté do tmy. Aby tento nedostatek pohybu vyrovnal, může nárůst otáčet hlavou téměř o 180 stupňů na každou stranu, což je rozsah pohybu bližší sově než kterémukoliv jinému primátovi. Ale oční anatomie není tím nejznepokojivějším údajem o tomto zvířeti. Nárus je jediný zcela masožravý primát na planetě. Svou potravu nedoplňuje ovocem ani listy. Loví výhradně hmyz, malé ještěry, drobné hady a příležitostně ptáky. Dělá to v naprosté tmě, z větví, pomocí skoků, které mohou být 40krát delší než délka jeho vlastního těla.
Jeho zadní končetiny mají stehení a holenní kosti, nepřiměřeně dlouhé vzhledem k jeho velikosti a před každým skokem ukládají energii jako pružiny. Nárus dlouhý 15 cm dokáže jediným skokem překonat více než 6 metrů. V zajetí umírá. Tento údaj má konkrétní mechanismus, který přesahuje obecnou biologickou křehkost. Když nárus zjistí, že nemůže uniknout z ohrožující situace, rozvine stav akutního a nevratného stresu. V tomto stavu může opakovaně narážet hlavou do tvrdých povrchů, dokud nezemře. Toto chování bylo zdokumentováno u jedinců odchycených pro obchod s domácími mazlíčky, který po desetiletí decimoval celé populace tohoto druhu na Filipínách, než bylo jeho držení zakázáno. Někteří jedinci zemřeli v rukou turistů, kteří je chtěli pouze vyfotografovat. Zákaz existuje od 90. let. Nelegální trh pokračuje. A ve zbývajících lesích nárus stále loví ve tmě s těmito nepohyblivými očima. Otáčí hlavou téměř o 360 stupňů, aby viděl to, co ostatní primáti vnímají jediným pohybem zornice. To, co zatím nikdo přesně nevysvětlil, je, proč zvíře s takovou schopností nočního vidění, s takovými reflexy a takovou silou skoku zůstává ve svém přirozeném prostředí tak obtížně pozorovatelné. Nárus může být ve vzdálenosti 2 metrů od lidského pozorovatele v naprosté tmě a přesto zůstat zcela neviditelný. Něco v jeho chování, čemu stále ještě zcela nerozumíme, z něj činí zvíře, které vidí, aniž by samo bylo spatřeno. V filipínských lesích existuje zvíře, které se vědci už více než 1 století snaží správně zařadit. Není to netopýr, není to primát. Není to ani klouzavý savec, jaký by popsal jakýkoliv zoologický manuál. Je to něco, co evoluce vytvořila vlastní cestou, bez známého přímého předchůdce a co dodnes zaujímá taxonomickou pozici, kterou nezdílí s žádným jiným řádem savců na planetě. Jeho vědecké jméno je Cynocephalus volans. V Tagalogu mu říkají kagwang. Váží mezi 1 a 2 kilogramy. Velikostí se přibližně podobá malé domácí kočce a mezi krkem, končetinami a ocasem má souvislou kožní blánu zvanou patagium, která při roztažení všech 4 končetin promění jeho tělo v něco, co připomíná spíše draka než savce. Patagium klouzavce je nejrozsáhlejší ze všech známých klouzavých savců. Pokrývá celkovou plochu, která může přesáhnout 700 čtverečních centimetrů. Když zvíře skočí z větve stromu a roztáhne tuto blánu, může překonat ve vzduchu více než 70 metrů a přitom ztratit méně než 10 metrů výšky. Účinnost jeho klouzavého letu je srovnatelná s některými konstrukcemi lidských rogálových křídel. To vše v těle vážícím méně než 2 kilogramy, bez jakéhokoliv aktivního pohonného mechanismu, pouze s využitím gravitace a geometrie této roztažené kůže. Na zemi je téměř bezmocný. Jeho 4 končetiny jsou spojeny blánou způsobem, který způsobuje, že chůze ve vodorovné poloze je neohrabaná a pomalá. Pozemní predátoři by ho dokázali snadno chytit. Proto tráví klouzavec téměř celý svůj život ve vertikálním prostředí, přichycený ke kmenům, pohybující se vzhůru pomocí zahnutých drápů a klouzající ze stromu na strom, aniž by se celé dny dotkl země. Vztah mezi tímto zvířetem a půdou lesa téměř neexistuje. To, co činí klouzavce významným nad rámec jeho schopnosti plachtění, je jeho postavení na evolučním stromu savců. Genetické analýzy ho řadí jako nejbližšího žijícího příbuzného primátů, blíže opicím a člověku než jakémukoliv jinému existujícímu řádu savců. 2 živočichové, kteří sdíleli společného předka přibližně před 87 miliony let. Jeden vyvinul ruce, složité mozky a jazyk, druhý vyvinul kožní blánu a schopnost klouzat mezi stromy tropického souostroví. Který z těchto 2 směrů byl efektivnější pro přežití, je otázka, na kterou začínají odpovídat údaje o odlesňování Filipín způsobem, který nikdo neočekával. Mláďata se rodí ve stavu extrémně nedokončeného vývoje, více podobná vačnatcům než typickým placentálním savcům. Matka je po několik měsíců přenáší zavěšená na břiše, přičemž patagium má složené jako ochranný vak. Během této doby klouže se svým mláďatem na těle, absorbuje jeho dodatečnou hmotnost při každém skoku a upravuje úhel letu s mláďatem, které může představovat až 40% její vlastní hmotnosti.
To, co žádná studie dosud nedokázala jasně zaznamenat, je způsob, jakým klouzavec v noci naviguje mezi stromy rychlostmi, při kterých po zahájení letu není možná téměř žádná oprava dráhy. Rozhodnutí, ke kterému stromu skočit, pod jakým úhlem a s jakou počáteční rychlostí, vzniká během méně než 1 sekundy z jediné větve, v téměř úplné tmě. A prostor pro chybu znamená náraz do kmene rychlostí 70 km za hodinu. Nejmenší sudokopytník na světě má kli, ne velká kopyta, ne rohy, ne vzhled, který si kdokoliv spojuje se zvířetem z čeledi jelenovitých. Má kli, 2 horní špičáky, které u dospělého samce vyčnívají pod horním piskem jako zahnuté dýky, nepřiměřené tělu, které váží méně než 2 kg a vejde se do malé batohu. Jeho vědecké jméno je Tragulus nigricans. Na ostrovech Balabac, na jižním okraji Palavanu, mu Filipínci říkají pilandok. Měří mezi 40 a 50 cm na délku a jeho končetiny mají přibližně tloušťku tužky. Navzdory tomu je skutečným sudokopytníkem, vzdáleným příbuzným jelenů, žiraf a turovitých a představuje evoluční linii, která na planetě existuje více než 30 milionů let, téměř bez významných morfologických změn. Kly nejsou ozdobou. Samci je používají při soubojích o teritorium a samice, kdy se navzájem koušou rychlostí, kterou vysokorychlostní kamery dokážou zaznamenat jen stěží. Zvíře vážící méně než 2 kg, bojující pomocí klů v temnotě podrostu, je obraz, který nezapadá do žádné intuitivní představy o tom, jak by měl vypadat býložravec. Pohybuje se převážně v noci a sleduje pevné stezky, po kterých prochází celé roky. Tak ustálené, že je místní lovci znají a využívají jako místa pro pasti. Tato věrnost trasám, která je pravděpodobně strategií ke snížení rizika ztráty orientace v hustém prostředí, se stává největší zranitelností druhu vůči lidskému tlaku. Pilandok chycený v pasti nemá mechanismus úniku srovnatelný s většími zvířaty. Jeho jedinou skutečnou obranou je nebýt odhalen. A pevná stezka v rozděleném lese je cesta, kterou dříve či později pozná i někdo další. Je klasifikován jako ohrožený druh. Ostrovy Balabac, kde žije, mají celkovou rozlohu menší než 500 km čtverečních. Mimo toto souostroví ve volné přírodě neexistuje. To, co se na těchto ostrovech stane v následujících letech, je jediným faktorem, který rozhodne, zda toto zvíře bude dál existovat. Uvnitř těla tohoto ještěra mezi 3. a 7. žebrem učinila evoluce rozhodnutí, které u žádného jiného suchozemského plaza na planetě nezopakovala. Tato žebra prodloužila, učinila je pohyblivými. A mezi ně rozprostřela kožní blánu, která v klidovém stavu zůstává neviditelná, složená podél boků a která po roztažení promění 20 cm dlouhého ještěra v něco, co první evropští přírodovědci nedokázali popsat bez použití slova drak. Jeho vědecké jméno je Dracovolans. Obývá lesy Filipín, Indonésie a Jižní Asie a měří přibližně stejně jako 20 cm tužka. Když se tato upravená žebra rozevřou jako tyčky vějíře, celková šířka klouzavého letu může dosáhnout 25 cm. S touto plochou se zvíře odrazí od kmene a klouže až 60 metrů k jinému stromu, přičemž ztrácí pouze 1 metr výšky na každých 10 metrů vodorovné vzdálenosti. Vzhledem ke své velikosti patří mezi nejefektivnější klouzavce ve světě zvířat. To, co činí Dracovolans mimořádným, není pouze to, že dokáže klouzat, ale také účel, ke kterému tuto schopnost používá. Neuniká před predátory pomocí klouzání. Brání své teritorium. Dospělý samec kontroluje 3 až 5 stromů v okruhu přibližně 400 metrů čtverečních a aktivně mezi nimi několikrát denně hlídkuje pomocí klouzavých letů. Když do tohoto prostoru vstoupí jiný samec, rezident roztáhne své blány a zamíří přímo ke vetřelci v ukázce, která kombinuje rychlost, barvy a velikost. Blány samce jsou jasně oranžové s černými skvrnami, viditelné na velkou vzdálenost mezi vegetací. Blány samice mají méně nápadnou žlutavě modrou barvu. Rozmnožování vyžaduje jediný skutečný kontakt, který tato zvířata mají se zemí.
Samice se stoupí dolů, hlavou vyhrabe přibližně 4 cm hlubokou jámu, uloží mezi 2 a 5 vejci, zakryje je zhutněnou půdou a zůstane nad tímto místem 24 hodin bez pohybu. Poté znovu vyleze do stromu a už se nevrátí. Vejce se přibližně 30 dní inkubují sama. Mláďata se líhnou, aniž by kdy spatřila některého ze svých rodičů a jejich blány jsou funkční už od prvního dne. Predátor, který létá, může být odhalen a vyhnut se mu. Predátor, který šplhá po stejném kmeni, na kterém se drako nachází, má problém. Toto zvíře může opustit kmen během méně než 1 sekundy a objevit se o 60 metrů dál, aniž by se dotklo země. Existuje však okamžik, kdy tato výhoda zcela zmizí. 24 hodin, které samice stráví nehybně nad hnízdem na zemi. V tomto intervalu zůstává celý únikový systém vytvořený evolucí během milionů let pozastaven. Bez binturonga by se některé stromy filipínského lesa přestaly rozmnožovat. Ne proto, že by byl opylovačem, ani proto, že by rozrýval půdu, ale protože je jediným známým zvířetem schopným umožnit klíčení semen stromu Strangler fig poté, co projdou jeho trávicím systémem. Obal těchto semen je tak tvrdý, že bez specifického chemického působení v trávicím traktu binturonga zůstávají neschopná vyklíčit. Celý les závisí na zvířeti, o kterém většina lidí nikdy neslyšela. Jeho vědecké jméno je Arctictis binturong. Váží mezi 9 a 14 kilogramy. Má tělo masožravého savce, chápavý ocas primáta a tvář něčeho, co se stále nepodobá žádnému známému zvířeti. Dlouhé a tuhé vousy, uši s chomáčky černé srsti na koncích a oči tmavě červené barvy, které v šeru korun stromů vypadají jako rozžhavené. První evropští kolonizátoři, kteří ho popsali, použili 2 různá zvířata, aby se k jeho vzhledu přiblížili – kočku a medvěda. Ani jedno z těchto přirovnání není správné. Chápavý ocas je mezi masožravci vzácností. Pouze binturong a jihoamerický kinkajou si v rámci tohoto řádu vyvinuli plně funkční schopnost jeho používání. Tento ocas dokáže udržet celou hmotnost zvířete zavěšeného na větvi, čímž uvolňuje všechny 4 končetiny k manipulaci s potravou nebo k pohybu s promyšlenou pomalostí, která nemá nic společného s obvyklou představou predátora. Binturong se pohybuje korunami stromů s naléhavostí někoho, kdo ví, že mu nikdo nevezme to, co už má. Je jedním z mála savců s odloženou implantací embrya, což je mechanismus, při kterém může oplodněné vajíčko zůstat v neaktivním stavu uvnitř dělohy po dobu týdnů nebo měsíců, než začne jeho vývoj. To samici umožňuje synchronizovat narození mláďat s optimálními podmínkami prostředí bez ohledu na okamžik, kdy došlo k páření. V praxi to znamená, že samice se může rozmnožovat v kterémkoliv období roku a řídit okamžik narození potomků s přesností, jakou dosahuje jen velmi málo savců. Mláďata se rodí se zavřenýma očima a zůstávají s matkou po dobu několika měsíců. Během této doby je aktivně přenáší korunami stromů, učí je trasy, zdroje potravy a hranice teritoria. Právě toto učení prostoru činí binturonga tak zranitelným vůči odlesňování. Není to zvíře, které by snadno osidlovalo nová místa. Potřebuje znát své teritorium a vytvoření tohoto znalostního systému trvá měsíce, zatímco během několika hodin se ztratí ve chvíli, kdy buldozer otevře lesní cestu. Během období rozmnožování samec tohoto druhu zazdí svou samici zaživa uvnitř stromu. Není to metafora. Samice dobrovolně vstoupí do dutiny kmene a společně oba uzavřou vchod směsí bahna, trusu a dužiny ovoce, dokud nezůstane otvor široký jen několik centimetrů, právě tak velký, aby jim mohl samec zvenčí prostrčit svůj zobák. Samice zůstává uvnitř přibližně 2 měsíce, nejprve při inkubaci vajec a poté při výchově mláďat. Po celou tuto dobu jí samec několikrát denně krmí skrze tuto štěrbinu a přináší jí ovoce, ještěrky a hmyz. Pokud samec během tohoto období zemře, samice i mláďata zemřou s ním. Jeho vědecké jméno je Buceros hydrocorax.
V lesích Luzonu, Leyte a Samaru mu Filipínci říkají Calaf a dali mu přezdívku Hodiny hor, protože jeho volání, chraplavý a rytmický výkřik, slyšitelný na vzdálenost více než 2 kilometrů, se ozývá s téměř mechanickou pravidelností za úsvitu a při západu slunce. Domorodé komunity ve vnitrozemí Luzonu používali tento hlas k organizaci denních činností dávno předtím, než na těchto územích existoval jakýkoliv jiný systém měření času. Přilba korunující jeho zobák, tato červená a žlutá vyvýšenina z pevného keratinu, která může představovat až 10% celkové hmotnosti lebky, není ozdobou. U samců funguje jako akustický rezonátor, který zesiluje a mění zabarvení hlasu. Dva samci soupeřící o teritorium se v první řadě fyzicky nenapadají, vydávají hlasové projevy. Ten, který vytvoří silnější a déle trvající volání, obvykle donutí protivníka ustoupit bez nutnosti fyzického kontaktu. Je jedním z nejvýznamnějších šiřitelů semen filipínského lesa. Dokáže spolknout celé ovoce a uložit neporušená semena kilometry daleko od původního stromu. Některé stromy v korunách lesa závisí téměř výhradně na zoborožci při svém rozmnožování, což mění zmizení tohoto ptáka v problém, který se projeví ještě desetiletí po jeho místním vyhynutí. Les ztratí ptáka a o roky později začne ztrácet stromy, které tento pták udržoval. Je klasifikován jako ohrožený druh. Lov kvůli jeho přilbě, která je ceněna na trzích s dekorativními předměty v jihovýchodní Asii, spolu s odlesňováním snížil jeho populace na stále izolovanější fragmenty lesa. Zvíře, které potřebuje staleté stromy s dutinami dostatečně velkými, aby se do nich vešla samice, se nemůže přizpůsobit mladým sekundárním lesům. Potřebuje přesně ten typ lesa, který Filipíny už po desetiletí ztrácejí. Nejvíce pašovaným zvířetem na planetě není slon. Není to nosorožec. Je to toto zvíře. Palawanský luskoun, jehož vědecké jméno je Manis culionensis, je už po desetiletí v centru největšího nelegálního obchodu s divokými zvířaty na světě a objemem obchodování překonává jakéhokoliv jiného známého savce. Důvod má svou vlastní krutou logiku. Jeho jedinou obranou před nebezpečím je stočit se do pevné koule, pokryté keratinovými šupinami tak tvrdými, že je leopard nedokáže otevřít. Stejná reakce, která ho chrání před každým přirozeným predátorem, z něj činí nejsnadněji ulovitelné zvíře pro lidské ruce. Lovec ho musí pouze zvednout ze země. Je endemitem Palawanu a přilehlých ostrovů filipínského souostroví. Měří mezi 40 a 60 cm bez započítání ocasu, který může být stejně dlouhý jako tělo. Váží mezi 2 a 7 kilogramy. Jeho šupiny nejsou kost ani roh. Jsou tvořeny stlačeným keratinem, stejným materiálem, ze kterého se skládají lidské nehty, uspořádaným do překrývajících se plátů, které pokrývají celý hřbet, boky a ocas. Břicho a vnitřní strany končetin jsou jedinými místy bez ochrany. Nemá zuby. Loví výhradně mravence a termity pomocí jazyka, který může přesahovat délku 25 cm a je pokryt lepkavými slinami, k nimž se hmyz přichytí dříve, než stačí zareagovat. Jediná noc krmení může znamenat zničení několika celých mravenišť. Během svého života dospělý luskoun zkonzumuje desítky milionů druhů hmyzu a reguluje populace, které by jinak narušily rovnováhu lesní půdy. Trh, který ho pronásleduje, působí především v jihovýchodní Asii a v Číně, kde se jeho šupiny používají v tradiční medicíně, přestože jsou tvořeny keratinem, bílkovinou totožnou s tou, která se nachází v lidských nechtech, bez doložených farmakologických vlastností. Jeho maso se konzumuje jako pochoutka na luxusních hostinách. Cena živého jedince na nelegálních trzích může přesáhnout $1000, což z každého zvířete činí ekonomickou motivaci, kterou místní pokuty nedokázaly zastavit. Je klasifikován jako ohrožený druh. Populace na Palawanu v posledních 2 desetiletích dramaticky poklesly. Programy ochrany čelí problému, který u jiných ohrožených druhů nemají.
Luskoun umírá v zajetí mimořádně často, což znemožňuje chovné programy v rezervacích, které fungovaly u jiných savců. Zachránit luskouna znamená chránit les, ve kterém žije. A palawanský les mizí ze stejných ekonomických důvodů, které pohánějí obchod se zvířetem, které v něm žije. Filipíny jsou domovem některých z největších druhů pakobyl na planetě. Rod Phobaeticus zahrnuje druhy, které s roztaženými končetinami přesahují délku 35 cm, čímž se někteří filipínští jedinci stávají nejdelším známým hmyzem na světě. Ale velikost není tím, co činí toto zvíře mimořádným. Mimořádná je přesnost jeho klamu. Povrch těla nekopíruje pouze barvu mrtvého dřeva nebo zelených listů podle konkrétního druhu, ale také jejich strukturu. Některé druhy mají výrůstky napodobující suky dřeva, jiné mají nepravidelné okraje připomínající okousané okraje listů. Některé mají skvrny napodobující houby nebo lišejníky rostoucí na kůře. Taková úroveň detailu není pouze jednoduchým zbarvením. Je to tělesná architektura vytvořená během milionů let selekčního tlaku vyvolaného predátory se stále dokonalejším zrakem. Když je predátor objeví a dotkne se jich, mnoho druhů přidává druhou vrstvu obrany. Nechají se spadnout na zem a zůstávají zcela nehybné po dobu několika minut. Nehybný hmyz na podlaze lesa je funkčně nerozeznatelný od stovek větviček a suchých listů, které ho obklopují. Samotný pád je součástí tohoto systému. Je řízený, tichý a končí ve specifické poloze, která maximalizuje maskování v novém prostředí. Rozmnožování se u mnoha filipínských druhů obejde bez samce. Samice produkují plodná vejce bez potřeby páření, což je proces nazývaný partenogeneze, a tato vejce mají vnější obal, který přesně napodobuje semena určitých rostlin. Mravenci je sbírají a odnášejí do svých mravenišť v domnění, že přenášejí potravu. Uvnitř mraveniště, v podmínkách kontrolované teploty a vlhkosti, se vejce inkubují. Mláďata se vylíhnou a uniknou dříve, než jsou odhalena jako vetřelci. Hmyz, který neutíká, neútočí a neskrývá se, proměnil neviditelnost v tak složitý systém, že zahrnuje tělesnou architekturu, chování po odhalení a manipulaci s jinými druhy za účelem inkubace svých vajec. To vše u zvířete, jehož mozek není větší než zrnko rýže. V filipínských lesích existuje žába, která odstranila pulce. Neskrátila ho, nezmenšila ho, úplně ho odstranila. Z vejce se líhne miniaturní žába plně vyvinutá, se 4 funkčními končetinami, fungujícími plícemi a teritoriálním chováním dospělého jedince. Vodní fáze, která definuje životní cyklus téměř všech známých obojživelníků, u filipínských žab rodu Platymantis jednoduše neexistuje. Rod Platymantis zahrnuje více než 80 druhů rozšířených po Pacifiku a Filipíny soustřeďují největší rozmanitost této skupiny na světě. Některé druhy měří v dospělosti méně než 2 cm, jiné dosahují 6 cm. Všechny sdílejí stejný výjimečný rozmnožovací mechanismus. Vejce jsou kladena na zem, do vlhké vrstvy opadaného listí, pod kameny nebo do dutin kmenů a vyvíjejí se zcela uvnitř vaječné blány, aniž by kdy potřebovala volnou vodu. To má evoluční důsledek, jehož skutečný význam trvalo herpetologům desetiletí správně pochopit. Většina obojživelníků je při rozmnožování vázána na vodu. Potřebují tůně, potoky nebo jakoukoliv vodní plochu, kam mohou naklást vejce a kde se mohou vyvíjet pulci. Tato závislost zásadně omezuje území, která mohou osídlit. Platymantis toto omezení nemají. Mohou se rozmnožovat na vrcholcích hor, uvnitř lesů, bez jediného viditelného vodního toku, na malých ostrovech, kde neexistují trvalé vodní plochy. Osídlili prostředí, kterých žádný jiný obojživelník nemůže dosáhnout. Uvnitř vejce zárodek přímo spotřebovává žloutek, aniž by procházel jakoukoliv mezilarvální fází. Kompletní vývoj od nakladení vajec po vylíhnutí trvá podle teploty a vlhkosti mikroprostředí mezi 3 a 4 týdny. Mládě, které se vylíhne, je přesnou kopií dospělého jedince a je funkčně samostatné od první sekundy mimo vejce.
Odlesňování ovlivňuje tyto žáby jiným způsobem než běžné obojživelníky. Nezbavuje je vody, ale vrstvy vlhkého listového opadu a suchozemských mikroprostředí, kde kladou vejce. Degradovaná suchá lesní půda bez nahromaděné organické hmoty, kterou vytváří zralý les, je půda, kde vejce Platymantis nepřežijí. Několik druhů tohoto rodu je klasifikováno jako ohrožených nebo kriticky ohrožených a některé filipínské ostrovy přišly o celé populace, aniž by kdy existoval záznam o tom, kolik jedinců na nich původně žilo. To, co zatím nikdo přesně neví, je, kolik druhů Platymantis na Filipínách skutečně existuje. Každá expedice do dosud neskatalogizovaných oblastí původního lesa nachází nové formy. Na souostroví s více než 7000 ostrovy, které po staletí oddělovala geografická izolace, může být skutečný počet druhů výrazně vyšší než ten, který je znám dnes. 2 metry dlouhý plas pohybující se filipínským mangrovovým lesem téměř nevydává žádný zvuk. Varanus salvator může vážit až 25 kg a největší jedinci měří od čenichu ke špičce ocasu až 2,5 metru. Navzdory tomu má jeho pohyb mezi kořeny mangrovů plynulost, která neodpovídá žádné představě o tom, jak by se mělo pohybovat zvíře takové velikosti. Při plavání se ocas mění v mohutné, svalnaté veslo, které pohání tělo v přímém směru s účinností, kterou studovali i námořní inženýři. Při šplhání nacházejí zahnuté drápy oporu na površích, které vypadají jako svislé a hladké. Při pohybu po zemi vychází rozeklaný jazyk každých několik sekund z tlamy a zase se vrací zpět, přičemž pomocí chemických receptorů analyzuje vzduch a dokáže odhalit mršinu na vzdálenost několika kilometrů. Je největším ještěrem Filipín a jedním z největších na světě. Jeho potrava nemá praktická omezení. Ryby, kraby, želvy, krokodýlí vejce, hadi, drobní savci i mršiny v jakémkoliv stádiu rozkladu. Trávicí systém varana zpracovává bílkoviny, které by většinu masožravců zabily kvůli bakteriální otravě. Jeho sliny obsahují desítky bakteriálních kmenů a protisrážlivé látky, které při hlubokém kousnutí mohou způsobit infekci vyřazující mnohem větší kořist než samotného ještěra během několika hodin. Samice kladou vejce dovnitř aktivních termitišť. Ne tak, že by vyhrabali prostor vedle nich, ale tak, že je otevřou a vloží vejce dovnitř. Termitiště udržují po celý rok téměř konstantní teplotu a vlhkost. Podmínky, které žádné hnízdo vyhloubené v půdě nedokáže napodobit s takovou stabilitou. Termiti po narušení termitiště otvor znovu uzavřou a uzamknou vejce v biologickém inkubátoru, který sami udržují aktivní, aniž by věděli, že tak činí. V ekosystémech filipínských mangrovů plní funkci, jejíž ztráta se projeví až po desetiletích. Jako konzument mršin odstraňuje zdroje infekcí, které by jinak znečišťovaly vodu a půdu. Jako predátor vajec a mláďat jiných druhů reguluje populace, které by bez této kontroly rostly až do vyčerpání vlastních zdrojů. Mangrovové lesy, kde byl varan odstraněn lovem, vykazují změny v potravním řetězci, které se objevují až roky po jeho zmizení, kdy už je obtížné vysledovat původní příčinu. V několika oblastech Filipín je loven kvůli kůži a masu. Tento trh existuje po staletí a populace v snadno dostupných oblastech dlouhodobě klesají. V nejodlehlejších mangrovech souostroví, kam je lidský přístup stále obtížný, se varani dál pohybují mezi kořeny s touto tichou účinností, která se zdokonalovala po miliony let. Jak dlouho tyto mangrovy zůstanou odlehlé, je proměnná, kterou každý rok mění rozšiřování průmyslového rybolovu a turismu. Rekord je zdokumentován. Délka 7 metrů a 90 centimetrů, hmotnost 158 kilogramů. Je to nejdelší had na světě a žije v lesích a mangrovech Filipín. Jeho vědecké jméno je Malayophyton reticulatus. Vzor šupin pokrývající jeho tělo, geometrická mozaika hnědé, černé a krémové barvy, která se u každého jedince mírně mění jako otisk prstu, mu dává jeho jméno reticulatus, síťovaný v podobě sítě. Tento vzor není ozdobou.
Na lesní půdě mezi kořeny, opadaným listím a filtrovaným světlem zmizí tělo téměř 8 metrů dlouhého hada už ze vzdálenosti 2 metrů, loví škrcením. Když se kořist dostane do jeho dosahu a je zachycena pomocí termoreceptorických jamek po stranách čenichu, které vnímají teplotní rozdíly v rozsahu zlomku stupně, krajta vrhne tělo dopředu a obtočí kořist svalovými smyčkami dříve, než stačí zareagovat. Nedrtí kosti. Sevře pouze natolik, aby při každém výdechu kořisti došlo k dalšímu mírnému stažení smyček a ke zmenšení prostoru dostupného pro další nádech. Smrt nastává selháním srdečně cévního a dýchacího systému, nikoli rozdrcením. Celý proces může u středně velké kořisti trvat méně než 1 minutu. Poté přichází něco, čemu biologie stále věnuje velkou pozornost. Krajta dokáže spolknout zvířata, jejichž hmotnost přesahuje 40% její vlastní hmotnosti. Aby to zvládla, čelisti se nevykloubí, ale oddělí díky pružnému vazu, který umožňuje otevřít tlamu pod úhlem téměř 180 stupňů. Zakřivené zuby směřující dozadu kořist zachytí a tělo se nad ní posouvá pomocí postupných svalových kontrakcí. Dospělá krajta může potřebovat 20 minut až 1 hodinu, aby spolkla dospělého divokého prasete. Během následujících dnů se metabolismus zrychlí až na 10násobek základní rychlosti, aby zpracoval takové množství bílkovin. Žaludek produkuje kyseliny a enzymy v objemech, které během několika dnů rozpustí kosti, srst i pojivovou tkáň. Po takto velkém jídle nemusí znovu přijímat potravu po dobu týdnů nebo měsíců. Tento extrémní metabolický cyklus, od téměř úplné nečinnosti až po maximální zpracování potravy, patří mezi energeticky nejúčinnější fyziologické systémy zdokumentované u jakéhokoliv obratlovce. Biologové, kteří studují lidská metabolická onemocnění, už roky analyzují mechanismy, které tomuto zvířeti umožňují aktivovat a deaktivovat metabolismus bez poškození orgánů. V filipínských lesích, kde žije v blízkosti lidských komunit, dochází ke střetům s takovou frekvencí, jakou žádný jiný plas na souostroví nedosahuje. Existují zdokumentované případy útoků na dospělé lidi. Nejsou časté, ale nejsou ani výjimečné. 7metrová krajta, která vyhodnotí něco o velikosti člověka jako vhodnou kořist, nedělá chybu v odhadu. Používá stejná kritéria, jaká uplatňuje u jakéhokoliv jiného savce s podobnou tělesnou hmotností. V lesích ostrovů Panay a Negros mu místní lovci říkají Baboy Damo. Poznají ho dříve, než ho spatří, podle zvuku hlubokého a dlouhotrvajícího chrochtání, které předchází jeho objevení mezi vegetací. Když zvíře vystoupí z porostu, první, čeho si oko všimne, není tělo, ale hlava. 3 páry kostěných výrůstků pokrytých kůží, které rostou po obou stranách čenichu a na lících a během celého života, samce se zvětšují, až zcela deformují profil obličeje. A na hřbetě hříva dlouhé a tuhé srsti, která se podél celé páteře vstyčí, když se zvíře cítí ohroženo, takže jeho silueta vypadá o 1/3 větší, než ve skutečnosti je. Jeho vědecké jméno je Sus cebitrons. Je endemitem centrálního filipínského souostroví Visayských ostrovů a nikde jinde na světě se nevyskytuje. Obličejové výrůstky, které ho odlišují od všech ostatních známých prasovitých, nejsou nádory ani deformace. Jsou to vlastní anatomické struktury tohoto druhu. Jejichž přesná funkce je stále předmětem diskuse. Některé studie naznačují, že chrání oči během soubojů mezi samci, kde jsou hlavní zbraní vzhůru zahnuté kly. Jiné naznačují, že velikost těchto výrůstků slouží jako vizuální ukazatel dominance, podobně jako rohy u jiných druhů. Kly dospělého samce rostou v výrazném oblouku směrem vzhůru a dozadu a u starších jedinců mohou přesáhnout 10 cm viditelné délky. Během územních soubojů se 2 samci postaví rovnoběžně vedle sebe a narážejí do sebe bokem, přičemž se snaží zabořit kly do boku protivníka. Jizvy, které dominantní samci během života nazbírají, vytvářejí fyzický záznam každého střetu, který přežili. Je všežravec s výraznou preferencí pro kořeny, hlízy a spadané ovoce, které vyhledává rytím v lesní půdě pomocí zesíleného rypáku. Toto rozrývání má na lesní půdu účinek, který ekologové přirovnávají k orbě. Narušuje vrstvu listového opadu, vystavuje ukrytá semena světlu a provzdušňuje zhutněné vrstvy půdy.
V lesích, kde visajanský bradavičnatý vepř zmizel, vykazuje obnova podrostu jiné vzorce než v lesích, kde je tento druh stále přítomen. Je kriticky ohrožen. Lov pro lidskou spotřebu spolu se zničením biotopu ve Visayách, jednom z nejhustěji osídlených regionů Filipín s největší historickou ztrátou lesního pokryvu, snížil jeho populace na izolované fragmenty ve vyšších oblastech ostrovů Panay a Negros. V těchto fragmentech jsou populace tak malé, že příbuzenské křížení začíná představovat další rizikový faktor vedle loveckého tlaku a ztráty prostředí. Poslední systematické sčítání odhadlo méně než 300 jedinců ve volné přírodě. Toto číslo z něj činí jednoho z nejohroženějších prasovitých na planetě, na souostroví, kde většina lidí ani neví, že existuje. Každou noc, když slunce zmizí nad filipínským souostrovím, začnou oblohu zaplňovat miliony tmavých siluet. Nejsou to ptáci, jsou to savci. A ti největší z nich mají rozpětí křídel 1,70 m, hmotnost dospělé kočky a tvář, která se nepodobá žádné jiné známé tváři netopíra. Acerodon jubatus, kaloň zlatokorunný, je největší netopír na planetě. Jeho hlava má protáhlý profil lišky s velkýma očima směřujícíma dopředu, které zpracovávají vizuální informace s rozlišením, jakého žádný jiný netopír nedosahuje. Koruna zlatavé srsti, podle které druh získal své jméno, obklopuje lebku jako svatozář a kontrastuje s černou barvou zbytku těla. Za letu s roztaženými křídly a touto hmotností křižující noční filipínskou oblohu je to zvíře, které překonává jakoukoliv představu, kterou člověk může mít o tom, co je netopír. Nepoužívá echolokaci. Na rozdíl od většiny netopírů, kteří se orientují a loví pomocí ultrazvukových signálů, je kaloň zlatokorunný zcela závislý na zraku a čichu. To zcela určuje jeho potravu. Zralé ovoce, nektar a květy, které vyhledává pomocí pachu a nočního vidění. Každou noc může urazit až 40 kilometrů mezi svou kolonií a místy, kde se živí, přičemž sleduje trasy, které si jedinci pamatují a opakují po mnoho let. To, co činí tento druh nenahraditelným ve filipínském ekosystému, je rozsah toho, co přenáší. Kolonie kaloně zlatokorunného může obsahovat desítky tisíc jedinců. Každý z nich během letu vylučuje trus a ukládá semena ovoce, které pozřel před několika hodinami kilometry daleko od původního stromu. Rozptyl semen, který tento druh provede během jediné noci, překonává to, co dokáže jakýkoliv jiný suchozemský šiřitel semen na filipínském souostroví během několika týdnů. Existují stromy filipínského lesa, jejichž současné geografické rozšíření lze vysvětlit pouze historickou činností těchto netopírů. Bez nich nemá obnova rozdrobeného filipínského lesa stejný mechanismus propojení mezi izolovanými částmi. Je kriticky ohrožen. Hlavním faktorem je lov. Jeho velikost z něj činí výnosnou kořist pro lidskou spotřebu a odpočinkové kolonie, kde se během dne soustředují tisíce jedinců na stejných stromech, jsou zranitelné vůči hromadnému lovu během jediné události. Kolonie opakovaně rušená člověkem nakonec místo opustí a rozptýlení jedinci mají výrazně nižší míru přežití než ti, kteří zůstávají pohromadě. Kolonie v zátoce Subic Bay, jedna z největších zdokumentovaných na Filipínách, přišla během posledních 3 desetiletí o více než 90% svých jedinců. To, co kdysi patřilo k největším koncentracím létajících savců na světě, je dnes pouze zlomkem své původní velikosti, v lese, který bez těchto zvířat tiše ztrácí svůj hlavní mechanismus obnovy. Největší ryba na světě se živí tím nejmenším, co v oceánu existuje. Rhincodon typus může dosahovat délky 12 metrů a vážit více než 20 tun. Má tlamu širokou 1,5 metru, která se při filtrování vody u hladiny otevírá téměř kolmo k tělu. A uvnitř této tlamy se místo funkčních zubů nachází řada žaberních struktur, které fungují jako filtry zachycující zooplankton, rybí jikry a drobné korýše. Největší predátor otevřeného filipínského oceánu se živí organismy, které nejsou viditelné pouhým okem.
Před Donsolem v provincii Sorsogon se mezi listopadem a květnem každoročně shromažďují desítky žraloků obrovských, které následují koncentrace sardinkových jiker barvících vodu do oranžova. Je to jedna z největších zdokumentovaných koncentrací tohoto druhu na světě a po desetiletí zůstávala tajemstvím, které znali pouze místní rybáři. Když do Donsolu v 90. letech dorazili první provozovatelé potápěčských výprav, to, co objevili, změnilo ekonomiku celého regionu během jediné sezóny. V Oslobu na ostrově Cebu se odehrává něco jiného. Místní rybáři začali žraloky obrovské uměle krmit krevetami, aby je udrželi v blízkosti pobřeží a přilákali turisty. Ekonomický výsledek byl okamžitý. Stovky návštěvníků denně a příjmy, které proměnily chudou rybářskou komunitu v mezinárodní turistickou destinaci. Biologický dopad se projevil později. Žraloci v Oslobu změnili své migrační vzorce. Zůstávají v oblasti celé měsíce, místo toho, aby pokračovali po sezónních trasách vedoucích k přirozeným místům výskytu potravy. Někteří jedinci vykazují jizvy po lodních šroubech turistických plavidel. A zvířata závislá na umělém krmení konzumují potravu, která neodpovídá koncentraci živin přirozeného zooplanktonu. To, co zatím nikdo s jistotou neví, je, zda je tato změna chování vratná. Žraloci obrovští mají odhadovanou délku života mezi 70 a 100 lety. Zvíře, které stráví roky podmíněné očekáváním potravy na jednom konkrétním místě pobřeží, si vytváří vzorec chování, který může přetrvávat po desetiletí. Pokud bude umělé krmení zastaveno, nikdo nemůže zaručit, že tito jedinci obnoví původní migrační trasy nebo že budou schopni sami najít koncentrace potravy, které jejich volně žijící příslušníci druhu stále sledují. Je klasifikován jako ohrožený druh. Vedlejší úlovky při rybolovu, srážky s loděmi a zhoršování stavu ekosystémů zooplanktonu, na kterém je závislý, ohrožují jeho celosvětové populace. Na Filipínách, kde zákon zakazuje jeho lov od roku 1998, není otázkou, zda ho chránit, ale jak to udělat, aniž by se přitom zničila ekonomika komunit, které na něm po desetiletí vybudovaly své živobytí. Toto zvíře je ryba, která si zvolila nebýt ve vodě. Periophthalmodon schlossery tráví většinu svého dospělého života mimo moře na odkrytém bahně filipínských mangrovů, kde dýchá vzduch přímo prostřednictvím vlhké kůže a upravené žaberní komory, která zadržuje dostatek vody k udržení výměny plynů mimo vodní prostředí. Když příliv stoupne a pokryje bahno, mnoho jedinců vyleze na kořeny mangrovů a čeká, dokud voda neklesne. Návrat do oceánu není pro bahňáka instinktem. Je to něco, čemu se aktivně vyhýbá. Jeho oči se nacházejí vysoko na lebce, pohybují se nezávisle na sobě a dokážou se zatahovat do vlhkých dutin, aby zabránili vysychání. Každé oko se může současně pohybovat jiným směrem, což zvířeti poskytuje 360-stupňové zorné pole nad povrchem bahna. Pod vodou by takové vidění bylo zbytečné. Na souši, kde se predátoři mohou přiblížit z jakéhokoliv směru, je to rozdíl mezi reakcí a žádnou reakcí. Prsní ploutve fungují jako paže. Zvíře je používá střídavě v pohybu, který biologové popisují jako protokráčení, kdy přenáší váhu těla na jednu ploutev, zatímco posouvá druhou. Díky tomuto mechanismu se může pohybovat po nerovných površích, šplhat po svislých kořenech vysokých až 30 cm a provádět skoky dlouhé až 60 cm, když potřebuje uniknout predátorovi. Rychlost pohybu po souši v mnoha situacích překonává rychlost, které může dosáhnout při plavání v mělké vodě. Jeho teritorium je suchozemské. Samci vyhrabávají v bahně nory, kam ukládají vejce, udržují přístup do jejich nitra pumpováním vzduchu pomocí tlamy, aby zajistili embryím dostatek kyslíku a brání hranice tohoto území před ostatními samci pomocí předvádění, které zahrnuje vstyčení hřbetní ploutve, otevření tlamy směrem k soupeři a vertikální výskoky. Je to systém obrany teritoria vybudovaný zcela na souši zvířetem, jehož základní anatomická konstrukce je už 400 milionů let optimalizována pro život ve vodě. To, co činí bahňáka významným nad rámec jeho bezprostřední biologie, je to, co představuje v evolučním záznamu.
Přechod vodních obratlovců k životu na souši, jedna z nejzásadnějších událostí v historii života na Zemi, proběhl přibližně před 375 miliony let. Bahňák není fosílí tohoto procesu. Je to moderní zvíře, které provádí verzi stejného přechodu v reálném čase, v filipínských mangrovech, s anatomickým uspořádáním, které umožňuje přímo pozorovat, jaké biologické problémy je třeba vyřešit při přechodu z jednoho prostředí do druhého. Toto zvíře má už 80 milionů let stejný tělesný plán. Dinosauři zmizeli. Savci přišli, vyvinuli se a rozšířili. Kontinenty se oddělily a znovu srazily. Hladina moře stoupala a klesala desítkykrát. A tento plas nezměnil nic podstatného ve své stavbě, protože to nepotřeboval. Crocodylus porosus je nejtěžší plas na planetě. Největší zdokumentovaní dospělí samci přesahují délku 6 metrů a hmotnost 1000 kilogramů. V mangrovech a ústích řek Palavanu a Mindanao, kde stále existují významné populace, ovládá dominantní samec teritorium o délce několika kilometrů pobřeží, které aktivně brání proti ostatním samcům. Tato území si udržují po mnoho let, někdy i desetiletí, se stejným jedincem. Čelisti vyvíjejí nejvyšší naměřenou sílu stisku ze všech živočichů na planetě, u velkých jedinců více než 16 000 newtonů, což je dostatečná síla k rozdrcení stehenní kosti vodního buvola jediným sevřením. Tato síla je optimalizována k uchopení, nikoli ke kousání potravy. Krokodýl svou kořist nedrtí, drží ji pod vodou, dokud se neutopí, nebo ji podrobuje takzvanému death roll, prudké rotaci kolem podélné osy těla, která trhá tkáň a dezorientuje každé zvíře, které není připraveno na takový trojrozměrný pohyb ve vodě. To, co činí tento druh v filipínském prostředí obzvlášť nebezpečným, je jeho tolerance vůči slanosti vody. Na rozdíl od většiny krokodýlů dokáže Crocodylus porosus přežívat neomezeně dlouho ve slané vodě díky specializovaným žlázám v jazyku, které aktivně vylučují sůl. Tomu umožňuje překonávat oceány mezi ostrovy, kolonizovat nová území a objevovat se na pobřežích, kde ho nikdo neočekával. Existují zdokumentované případy jedinců pozorovaných více než 100 kilometrů od pevniny, jak plují mezi ostrovy filipínského souostroví. Teplota hnízda určuje pohlaví mláďat. Nad 32 stupňů Celsia se líhnou samci, pod touto hranicí samice. Samice vytváří hnízdo z rozkládající se vegetace, jejíž fermentační teplo udržuje potřebnou teplotu a zůstává u něj během 90 dnů inkubace. Když mláďata z vajec začnou vydávat zvuky, matka hnízdo otevře a přenese je v tlamě do vody. Zvíře s nejsilnějším stiskem čelistí na planetě přenáší 12 cm dlouhá mláďata mezi svými zuby, aniž by jim ublížilo. Na Filipínách je klasifikován jako kriticky ohrožený druh. Historický lov kvůli kůži spolu se zničením mangrovů snížil populaci v 90. letech na méně než 200 jedinců. Programy ochrany dosáhly částečné obnovy populace, ale konflikty s lidskými komunitami v pobřežních oblastech, kde se krokodýl znovu objevil, vytvářejí neustálý tlak, který žádný zákon nedokáže vyřešit sám. 6metrové zvíře, které se znovu objeví na pobřeží, kde rybáři pracují v noci, není jen abstraktním problémem ochrany přírody. Pokud vám tato cesta otevřela oči k souostroví, které jste pravděpodobně neznali, přihlaste se k odběru kanálu. Aktivujte zvoneček, abyste nepřišli o další dokument. A napište nám do komentářů, z jaké části světa se na nás díváte.